Ahoj lidi, tady Api a dneska se podíváme na co jiného než na Ultimate Masters. Nejlepší Masters set, který vychází po delší době. Wizardi oznámili, že na možná dlouhou dobu už neuvidíme žádný Masters set. A aby nás úplně neurazili, tak vydali právě nečekaně tuhletu sadu a s tím i hrozně moc velkých dobrot. Doufám, že se k některým dostaneme. Navíc se v tom skrývá Ultimate Masters Box Topper. To je věc, kterou si určitě ukážeme za chviličku, co to bude. Každopádně, my jsme hodný na vás. My neotvíráme jenom jeden box, ale budeme otvírat dva boxy, protože vítáme do sebe koho jiného než Lukáše. Ahoj Lukáši. Ahoj lidi. Takže uvidíte dvojitou pecku zábavy. A my se samozřejmě budeme i orientovat na to, kolik přibližně ty karty stojí. To znamená, že Lukáš bude mít vlastní skóre, já budu mít vlastní skóre a náš cíl samozřejmě je vytáhnout co nejvíc peněz. Budeme hodnotit karty, které mají na 20 korun. A už nebudu zdržovat a jdeme loupat karty. Jdeme loupat, nejdřív se samozřejmě otevřeme boxík. Uvidíme, co v tom všechno je. Už u předchozích Masters Edit jsem vám vysvětloval, že kdo neví, samozřejmě většina z vás tuší, ale ne všichni můžou vědět, že je tam pouze 24 boosterů, ale vždycky je tam foil boosterů, což je velká pecička. A tady vidíte. Normálně jste říkali, fuj, co to je za booster tam mezi těma hezkýma, ale tohle to, dáme, pánové, je úplná novinka. To je věc, která se nachází v tomhle případě v Ultimate Masterech a je tam Masterpiece, jeden ze 40 kousků. Aktuálně karty, které se můžou nalézt v tomto boosteru, stojí 500 až 9000. A to je věc, která může rozhodnout o tom, jestli ten box je dobrý nebo špatný. My samozřejmě budeme doufat, že vytáhneme dobroty, já doufám, že vytáhnu lepší věc než Lukáš samozřejmě. Ale dostaneme se k němu až ke konci, takže si ho zatím odložíme stranou a jdeme na to. Jdeme si vytáhnout všech 24 boosterů. Co si myslíš, Luky, ty o téhle sadě? Tak pro mě jsou, že to je, já jsem hlavně zatím standardový hráč, když už teda jestli nějaký, takže se v tom zase až tolik neorientuju, ale Masterpiece jsou nádherný, samozřejmě jako všechny. A prostě to jenom rajcuje to aspoň otvírat a seznamovat se s historií. Jo, každopádně ještě ten booster, když otevřeš, tak uvidíš, že hned nahoře je token. Už to vidím. A zatím bude foil, a pak rareko nebo mythic, a pak tři uncommony, a pak commony. Takže hned ze začátku uvidíme šok, tak se můžeme na to podívat. Karna, come on, fine way. OK. Takže tady zase budou nějaký hromádky. A první rareko je Stirring Wildwood. Tady ty Manlandy vychází, opět Mastersetech. A samozřejmě i Uncommony. A to je další věc, která nás velice zajímá. A Lava Spike je třeba jedna z těch karet, která nějakou cenu má. A to je vždycky velký přínos pro Mastersety, že ty Uncommony můžou přidat velice slušnou částku pro váš celý box. Takže i uncommony samozřejmě budeme cenit, tady si to rozdělíme, tady uncommony, commony. A vlastně Masterset je samozřejmě sada, kde se nachází pouze reprinty. Něco má nový arty, Peter Bosom, ten nás zajímá, a tak dále. Ale většina těch karet už je známá, spoilery už jsou zase nějakou dobu venku, takže se nebudeme moc extra zabývat komonama a budeme pokračovat dále. Tak, hned zase, jo, hned vidíš, co to je. Protože víš, že tam je foil, tak se koukneš na foil, zjistíš, že to je komona, jsi smutnej. Ale někdy to nemusí být komona, protože samozřejmě i uncommony foilový budou mít značnou cenu. Nachází se i dobrý komony, obviously. No a Wall of Reverence je moje rarko. A z uncommonu nic extra zajímavého, co by mělo cenu, jsem nenašel. Jsou tady samozřejmě reprinty z hodně sad, jak novější standardové karty, které třeba těsně i vyrotovaly, nebo i klasiky jako Fiery Temper a tak dále. Takže zatím do boostříka nic, žádná velká sláva. Co ty? Ne, doufám, že nic velkýho. Doufám. Ne, že mi nic neuteklo.
Merit Lage, aha, další fojlík. Treasure Quiz, to je pěkná komuna, která může mít něco ve foilu, vy samozřejmě uvidíte graficky hned, jestli to má cenu nebo ne, já znám tak ne úplně všechny karty. Aha, tak jo, China's Edict ve foilu. Tak ten určitě bude mít cenu, to ti řeknu rovnou. A moje rarku je Phyrexian Altar, OK. Tak a zase nějak extra dramatický ankomony. A spousta komonů. Fateless Looting, to je dobrý komon. Možná i ty komony některý mají cenu, každopádně to zjistíme, ale minimálně asi nebudeme počítat. Myslím, že tam je Gurmak Angler, Fateless Looting a tak dále. To jsou dobrý komony, ale pravděpodobně v Ultimate Masters, jelikož už je to několikátý reprint, tak nebudou mít takovou cenu. Takže jdeme na další. Jsem zvědavý, až zpětně uvidíme, kdo z nás měl větší hodnotu boxu. Samozřejmě bude těžký trackovat takhle živě mezi náma. Každopádně Resurrekce, další foil. Through the Breach, první dobrý rarko. Velice zajímavý. Opět je to karta, která má reprint, ale jeden z těch lepších kousků. A velice známý ankomony. Vždycky pro právě lidi, co hrajou třeba standard, nebo jenom draftějí ty nový sady, tak si otevřít Master Booster, tak si říkáš, jo, to bych hned piknul, jo, to chci v decku, jo, to chci. Ale samozřejmě to není legal na tom standardu a můžeš se tak maximálně vychodat draftu. Tak, jdeme dál. Ancestor Chosen. To je hezké ve foilu. Kitchen Finks ve foilu. Ve foilu, wow. Mm-hmm. To kdysi mohlo mít hodně, teď nevím, kolik to bude mít v UMA, ale určitě to bude mít značnou cenu. Mythic. Taky Mythic. Dark Depths. Ulamog. Pěkně. No tak máme ve stejnou chvíli, hele. Pattern. Objevili jsme pattern. Pátý booster. Mythic. Levá hromádka. Takže každopádně. Ty střídáš. Aha, no tak vidíš to. Žádný pattern nemáme. Takže to je náš první mythic, super zpráva. A ankomony, nic zajímavého. Tak, jdeme provůzat do dalšího. Co jsem chtěl říct ohledně toho, jak ty karty působí velice silně a máš možnost je hlavně vyzkoušet třeba v draftu, co se týká hraní, anebo samozřejmě v modernu a legacy a tak dále, záleží, kde ty karty hraješ, nebo i ve standardu. Některý třeba. Důležitý ale je, že my tady budeme mít Grand Prix v Praze s Modern Masters edicí, respektive Ultimate Masters edicí, to znamená Sealed Deck se bude hrát. Výborná možnost se zúčastnit, pokud teda už není plno. Moje další rarka je Runet Halo, foil komona. A co pak nějaký ankomony? Nic zajímavého. Rovnou říkám, a určitě to všichni víte, Ultimate Masters to je velice drahá záležitost. Není to věc, kterou si jen tak můžete, nebo můžete si to koupit, ne, že ne, ale doporučuji si promyslet, jestli to chcete koupit. Za tu zábavu samozřejmě, za to nadšení, za to napětí to stojí, hlavně když to můžete sdílet s kamarádem. Nebo se to vydraftit, nebo cokoliv, je to skvělý, ale musíte mít na mysli, že to je velká loterie. Je to právě box, který vám může buď něco vydělat, nebo můžete na tom docela prodělat, anebo budete tak even, samozřejmě jsem řekl všechny možnosti, takže to nedávalo smysl, každopádně. Může to být právě buď velký halo, nebo velký ne. Gravestrand, tam komu. Olala, Mythic, Mana Valut, ale foilovej. Foilovej Mythic? Ty máš foilový mythic, tak to už nemůžu vyhrát, to musím mít box topru, něco skvělého. Wow. Takže tady vyprávím pohádky a Luky tady utvírá bomby. A dává si, a druhý mythic. Mythic s foilovým mythicem? Je to tak. Oh my god, a co to je to mythic? Snapcaster Mage. Wow, co to je za booster? Lukáš vytáhl úplně největší bombu, jako kombinaci dvou velkých mythiků. Wow, a je tady trapný rarko, sice Urborg je super karta, ale...
Já myslím, že teď ti tam vystřelilo to číslo úplně nehorázně, samozřejmě. A Ankomo není z vlastní strany, no. Kitchen things. Tak jo, tak... Tak mi budeš muset dotovat můj box pak. Takže máš dobrý booster. To byl dobrý booster. Tak já jdu na osmej, to znamená, budem v jedné třetině. Ty už máš podle mě skoro splněno, musím ti říct, jako. Nejseš daleko. Já myslím, že skoro máš splněno. Když foilová manovolta by mohla mít něco na 1000, Snapcaster má 1200 nějak. O, myslím, že jsi si jako dobře přihrál polivčičku. Tak, foilík a Flagstone of Trocaire. Tak. A Uncommony. Tak, Orsaveč. Možná si řeknete, ale tohle má cenu přece. Ale věřte, že... S Ultimate Mastera samozřejmě zase cena těch reprintů padla. A sice to mohly být karty, které mají v původní verzi, já nevím, nad těch 20 korun minimálně, co hodnotíme, ale teď už nemusí mít. Což je podle mě úplně ideální příležitost, pokud jste hledali nějaký hratelný kousky, který vám přišli drahý a vyšli v Ultimate Masters, pořiďte se včas, než zase nějakým způsobem vyskočí, protože přece jenom otázka je, jestli vydrží ty ceny. Protože většinou, když vyjde nová sada, tak ty ceny jsou relativně vysoký, když se chceš jako rychle sehnat, tak se seženeš a můžeš hned hrát. Každopádně, kdo si většinou počká, tak ušetří trošku. Ultimate Masters, Modern Masters, tam to nemusí být pravda úplně. Tak, jdeme dál. A, foilovej Gadok tag. Týk. Koukněte se na to hlavatce. Má obrovský čelo. Takže bude první dobrý foilový rarko. A Golgari Grave Troll, ok. Gadok Teak stojí za to, musím říct. Takže super. A Uncommony, nic zajímavého, co bychom chtěli cenit. Dobře. Tady dáme Sin Slávy. Jde se dál. Slyším, jak to Lukáš loupá a nevím, co všechno tam ještě může nalíst. Ale doufám, že já tam vytáhnu ještě nějakou bombu. Mark of the Vampire, slabší foila. A Gorilla's Vengeance, ok. To je dobrá karta, to je samozřejmě velice dobrá karta. Jedna z těch karet právě, co dostala reprint a byla drahá, teď už je levnější a dá se koupit. Kitchen Things, taky se jednu vytáhnu. Snake Umbra a Laboratory Maniac. To je jedna z těch karet, která dostala vlastně Rarity Downgrade, to znamená, že předtím byla jako rarko a teď poprvé vychází jako uncommoná. Takže i to je dobrý vědět na této sadě, že tam došlo vlastně přesunu rarit u dosti karet. A dost těch karet se stalo najednou legálním na relativně populárním formátu popru. All commony. Třeba Fire and Ice. Takže i tohle se muselo potěšit velkou spoustu hráčů. Magmo. Life from the Loam, další reprint. Já říkám, že ten Master Set, to je úplně neuvěřitelný, to je úplně něco jiného. Otevřeš kartu, je to bomba, slyšíš voní, hraje se to modernu, chtěl bys na to hned udělat balíček. Takže jdeš na sránky rytíře, koupíš si všechny ty karty, nemáš na výběr. Ale samozřejmě Life from the Loam je výborná karta, opět relativně levné v UMA, takže se dá pořídit. A Uncommony nic extra. Už to blíží, už jsme tak v půlce. Jo, akorát, ale teď otvírám 12. booster. No, nevím, jestli něco překoná tvůj, víš, co překoná tvůj booster? Boxstopper. Boxstopper musí překonat tvůj booster, ale to jako není samozřejmě pravidlo. Já se bojím ten Boxstopper otevírat. No bude to boj, ti řeknu. Budeme se s tím trošku zápolit, ale dostaneme se k němu. Každopádně trošku zrychlíme. Ingo Chur a Mythic, Ulamo. Já taky, Karna. Máš Karna? Oh, je bastard. Ale samozřejmě ti to přeju a je skvělý, že jsi otevřel Karna a za to Ulamoga, takže aspoň taky těším další Mythic. A Uncommony nic extra, takže se vrhneme hned na další. Člověče, tvůj box vypadá neskutečně. Ale můj taky nevypadá tak špatně. Dva mytiky,
docela dobrý, foilovej godoktík. Foilovej termoalchemista, to může mít už nějaký cenu. Ancient Tomba, výborně. Tohle si já třeba osobně určitě pořídím do jednoho karťáku. Protože prostě je levnější v úmě a chci si to složit a bude to chvilku trvat. Tak, nic z komonů a komony. Koho zajímají komony, když tam máš ten Pokestopper? Takový Vánoce. Dva týdny předem, nebo tři týdny. Oles Das ve foilu, wow. Druhý foilový rarko v jednom boxu. Mňam, mňam, mňam. A ještě mám tam rarko nebo mythic. A je to rarko, Creeping Tarpy. To už není tak vzrušující. To už není tak vzrušující, ale super. Furt skvělý. Jenom Chinese Addict. Ah, Sankomonu, ok. Já mám za to Mahamo Digina. Ok. Není to úplně vyrovnaný. Tak. Takže... A ještě Golgari, tak. Oh, Golgari Taga. To je dobrá ikona. To je dobrá. Už je ti to něco přehrá do kasičky. Takže ještě jednou všichni, kdo nás díváte, samozřejmě sledujete, jak otvíráme Ultimate Masters. Booster boxy, já jsem Mapy a vedle mě Lukáš. Ahoj lidi. A užíváme si tady trošku zábavičky s Ultimate Masterama. Lázgás ve foilu a Magus of the Bazaar. To není úplně moc peněz. Za to Eternal Witness. To je o dost lepší, jestli se nepletu. Jo, má hrozně pěkný obrázek. A Golgari tak. Takže aspoň něco z Ankomonu. A to je to, co jsem říkal. Z Ankomonu v Master Setech můžete vytáhnout často víc peněz, než třeba z Rarek. No dobře, to přeháním, ale rozhodně mají značný podíl na tom, kolik otevřete z boxu peněz. Tak, já jsem skončil svoji druhou hromádku, nebo končím teď poslední booster. To znamená, že jsme v dvou třetinách a akorát jdeme dál, ještě trošku přidáme, abychom to všechno stihli. Woodfall Primus, foil nic moc zajímavého. Ankomony, Devoted Druid, hezky. To je pěkná, to vždycky potěšíš, že tady pěknou kartu. Kurmaka. To je prostě, těším se hrozně na draft, této sady. Je to dlouhou dobu, myslím, že to je snad po 5 letech, nebo jsem slyšel takovou informaci, co bude na GPčkách poprvý Master Draft. A právě kvůli tomu jsou většina vyprodaná. Jestli se nepletu. Tak, jdeme dál. Oh, Unicorn. To není tak zrušující, když je pěkný. Disrupting Show. Tak je karta, která ujistě nějakou cenu má. Nic zrušujícího potom následuje. Tak. No, zatím, jak seš spokojený, ty? Mám hezký obrázky. Já o ceně nemám vůbec představu, ale asi myslím, že je dost dobrý. Já myslím, že to je určitě dobrý. Ještě možná, že možná třeba něco si úplně nepoznal. Aha, to je to foilový rérko. Jak se jmenuje? Jo, Dig Through the Time. Dig Through the Time. To je dobrá karta. A já mám Tasigura. Koukejte na něj. Tak. Musím říct, že ten obrázek se mi líbí ze všeho nejvíc. Čistě z akademických důvodů. Tak. A komony. Pum. Už se to blíží. Teacher Apprentice. A Fauna Shaman. Foilová Goyros Vengeance. Zavřete v někdo. Představ si, že máte kamaráda, koupíte si box, oba si říkáte, jo, něco otevřeme a jeden z vás to otevře hrozný pálky a vy smutně otvíráte Fauna Shamany. Wow, je to pěkný. A Goyros Vengeance, samozřejmě velice dobrá karta ve foilu. Velice dobře ty. Tak, Ankomony nic extra.
a banda komonů. Zkontroluji jenom stav boostrů, mě zbývá 5. Jo, to by souhlasilo. Jo, super. Snažíme se držet tak nějak podobný tempo, abychom průběžně viděli vlastně, kolik se nám podařilo obou otevřít. Oh, double thief. Desolate Lighthouse. Mě drží nad vodou ještě jedna představa, co se týká toho našeho duelu, a to je fakt ten boxtopper. Prostě tam je ten masterpiece a fakt to může celý otočit. Nebo tě to může stáhnout pořádně. A nebo naopak, mi odskočíš hrozně. I to se může stát. Tak. Loupeme. Už nám toho moc nezbývá. Foilová Snake Umbra. To by mohlo mít pár kaček určitě. Phyrexian Tower. Pěkná karta. Komony, nic extra. Třeba Slate of Hand vyšel, Devoty Druidé jste viděli, Chainer Sedic, Eternal Witness, Kitchen Finks, to jsou přesně ty top karty Lava Spy, který vám přidají nějaký ty kačky navíc. A je tady Tarmogoyf, ale já ho zatím nemám. Slam Reaper. Ruky ho taky nemám. On je totiž schovaný boxtop. Je tam Tarmogoyf! Dobře, já se přiznám k něčemu. Viděl jsem, že to je zelená karta, tak jsem začal mluvit o Tarmogoyfovi, ale že tam bude! To jsem nečekal. Pašovák. Klučina. Věděl, že má to razit tačkovi. Já se pak musím kouknout na záznam, jestli tam bylo vidět třeba Manakos nebo cokoliv, co by mi mohlo podvědomě napovědět, že to je Tarmogoyf, protože to je skoro nereálný. Tak. Dva boostery Goyfa jsem vytáhl, jste spokojenost. Tak co, ještě nějaký dobrý rarko. Spark Spider, foilový. Komuna. A Visions of Beyond. Musím říct, že to taky neznám úplně cenu všech těch karet. Nebylo by od věci si samozřejmě nastudovat. Ale vy to vidíte sami a Slate of Hand, 20 kům. Young Pyromancer se skvělá, opět výborná ankomona, která před releasem měla možná jak 4 pětky z jiných sad, ale teď má zase o dost mý. Zase, kdybych ho neměl, tak zase nestydím nabrat payset, abych měl jistotu, že se nějakým způsobem zas nevyprodá, nebude jich málo a stoupne na ceně. Protože takový karty po těch je poptávka a prostě časem dojdou. Protože lidi nebudou, ani herny nebudou moc loupat tunu Ultimate Masterboxů. Nebo budou? Ne, snad ne. Nebo já nevím. Prostě poptávka bude možná u některých karet vyšší než... samozřejmě dodávka. Tak, zásobě. Tak, poslední booster. Jdeme na věc. Koda Master Reach Foil. Ne, že musel tam vytřebat, ještě to kilo aspoň navíc. A Rare Comitic. Back to Basics. Já mám radost. Okay. Back to Basics. Vychází hrozně po dlouhý době tenhle reprint. Nový obrázek. A snížená cena. Tak. Takže tady jasně, tady jsem si dal fulíka z Rareka. A poslední ankomony, Chainer Sedic, výborně, Common Evolution a tak dále, a komony. Jo, už vidím, jak tam Luky tahá boxtopper. Každopádně, avizoval jsem to před začátkem, avizoval jsem to během, avizuju to ještě jednou, boxtopper. Ta loterie je opravdu ta hlavní loterie. Může tam být Liliana, Tarmogoyf, anebo úplnej shit, když to tak řeknu. Každopádně velice opatrně se podíváme dovnitř, abychom zjistili, co se tam nachází. Otevřeme to zadkem, abychom neviděli. Bohno 10 000 už to vidím. Ježiš, ještě jak se to špatně loupuje. No já jsem neuloupil nic z toho. Já jsem podváděl. Jsi použil zuby? Jo. Já tady. Já se normálně začali potit ruce. No, povídej mi. Tak, už jsem se do toho dostal. Ale jak vidíte, je to boj se k němu dostat. Máš to zadkem? Nebo jsi to viděl? Neviděl jsi to ještě? Neviděl. Vydeř.
Jseš ready? Jo. 3, 2, 1. Liliana! Yeah! Manavolt. Manavolt, oh, ok, tak plácnem si. Tohle nenaskriptuješ. Kolik bys chtěl odejít boxu, abys trefil Lilianu z Masterpieceu? A to je to, co jsem ti říkal. Box stopper může změnit úplně všechno. Neva, já jsem váhal, jestli si koupím s bráchou na půl box. Po tomhle s tom, já nevím. Prostě mám chuť si to koupit. Každopádně, viděli jste sami, co všechno se dá otevřít z Master... Ultimate Masters. Jsme rádi, že nás sledujete. Děkujeme za vaši podporu. Pokud nás odebíráte, odebírejte, abyste viděli mnohem víc videí. Tohle byl Ultimate Master, já jsem Mapy a vedle mě byl kdo jiný než Luky. Ahoj. Mějte se hezky a příště zase naslyšenou.